Přátelé, další soutěžní kategorie. Pro tentokrát muži do 180 cm. Já vidím, že v zákulisí je prakticky vše připraveno, takže na jeviště budeme postupně zvát závodníky, finalisty této kategorie mužů do 180 cm. A tím prvním je opět domácí závodník, opět startovní číslo 4, opět Tibor Sulima, který si to tentokrát vyzkouší pro něj mnohem těžší soutěžní kategorii. Soutěží nyní s muži v kategorii do 180 cm. Fantastický dojem. Ostře řezané svalstvo, neskutečně kvalitně připravený závodník.